Vzkaz prezidenta Pavla, který napsal na houfnici při návštěvě Ukrajiny Běžte domů, Rusové, vyvolal různé reakce. A podle některých komentátorů se nechal unést atmosférou bojující země a větu z prezidentského pera považují za nevhodnou. Fotografie Petra Pavla, jak píše, vzkaz na samohybnou houfnici vyvolala poprask i v Rusku a tamní média toho okamžitě využila. Prezident České republiky byl na Twitteru kritizován za vzkaz Rusku napsaný na tanku ozbrojených sil Ukrajiny. Pochopení pro svůj vzkaz nenašel prezident Pavel ani u některých komentátorů na domácí scéně. Přeci jenom každý prezident je formální zástupce své země, měl by být především diplomat. Já chápu, že v té ukrajinské atmosféře on to hezky popisuje, že jako ta odhodlnost Ukrajinců je obrovská. Prezident Pavel, co by osoba, občan Petr Pavel si může přát cokoliv, máme demokracii, co by státník by samozřejmě se měl držet reality, meritu věci. Kromě toho Pavel vyjádřil podporu vstupu Ukrajiny do Evropské unie. Ani to nebude úplně snadné. Vzhledem k úrovni, kterou Evropská unie a její představitelé mají, bych se tomu nedivil. Europoslanec Tomáš Zdechovský je mnohem optimističtější. Ukrajina provedla spoustu reform, na které my jsme předtím čekali třeba 4-5 let, ale myslím si, že dokud bude válka a dokud Ukrajina opravdu se nedostane do svých původních hranic, tak to není možné, ale během té doby můžou probíhat reformy. Pavlína Fabiánová, CNN Prima News.